dobré, ty červené, kvíti. No a jinak ten poslední, co hrál Jakub Motička, ten několikrát údajně, já tam jsem ještě myslím ani nebyl, na ten stupní škrechu a údajně to už několikrát po sobě vyhrál, takže on vyhrabává ty staré věci a baví se s tím. Je to dobré. Nastupí hornácký sbor Chotár, když tak jezdíme, někde po nějakých těch končinách a ptají se nás, co to je Chotár. No, Chotár je oblast kolem Běginy většinou. My se ptali, kde jsou chlapi, sečů na Chotáry. To znamená oblasti, která patřila v té Běgině. No my patříme ale ne k Běgině, ale k Hornácku, tedy na hornáckém Chotáru. A jsme z různých Běgin, Javorník, Velká, Lipov, Hrubá Vrbka. Tak jsme se nějak pozbírali a tak nám to nějak pasuje a tak chodíme a jezdíme. Zakládal to před 6 rokama Tonda Vrba. Občas nám jde, když mu to pasuje, když netočí. No ale tak už to je. Takže nějaká ta sada aj od Chotáru. Zajíčke, zorení,
Nechoďme preč, buďme tu, však nás